Ahojky, tady Eva Farna, zdravím všechny diváky Očka. Už tento pátek na Očku v inboxu uvidíte nejen, jak živě zpívám na koncertu v Lucerně, ale provedu vás i zákulisím a pustíme si pár klipů. Takže pokud mě nemáte rádi, tak se v pátek nekoukejte na inbox, protože bude celý po mně. Ahoj!